Ahoj, Pavlinko. Toto video natáčím pro tebe. Dnes máš 1.12. narozeniny. Sice nevím kolik, protože to si mě nedala vědět, ale natáčím ti toto video. Přeju ti hodně zdraví, hodně lásky, hodně štěstí, aby se ti v životě vedlo a aby si byla zdravá, hlavně to zdraví a s touhle červenou kytičkou ti přeju opravdu k narozeninám vše nejlepší a zdravím od Českého Krumlova Margita Stehlíková.